Takže nazdar lidi, tohle je moje první video z Minecraftu a ukážu vám, jak se dá lítat v Minecraftu bez modů a normálně v survivalu. Takže teďka tady mám takhle brnko proti výbuchu, páčku a doufám, že konečně poletím správně. Ne. Nicméně, zabil jsem se. Takže jen jste viděli, jak se tam dá lítat, jo, ale musím dostat nahoru. Takže si třeba kreativ. Letím to nahoru. A teď já už vám to budu ukazovat normálně v tom nekonečnu, protože jinak bych se sem hrozně dlouho dostával. Tak. Další, jak se dá, no tak teďka se mi to nepovedlo. Další, jak se dá lítat, a dá se to teda i v survivalu, aniž byste se zabili, tak je na vozíčku. Nijak daleko teda neletíte, je to spíš o tom, že se nezabijete. Prostě padám z hrozný vejšky, teď bych se normálně zabil, ale jak jsem na tom vozíčku, tak bych se nezabil. No to je jedno, teďka mám nekonečno, takže to nevidíte. Tak, teď vyletím nahoru znova. Protože vy na co lítám, tak lítám tamtať. Tak, a další vám ukážu. Co? Tak, že si vezmu hodičku. Dostanu si hodičku. Tohle je opravdu dobrý takhle v tom. S tímhle, no, bezva. S tímhle pohledem, protože to vypadá úplně hezky a to za chvíli vidíte. A lítá se s tím jako o hodně dál, než kdybyste lítali normálně. No, takže takhle nějak to vypadá. Nevím sice vůbec, kde se tam bere pořád ta voda, protože už dávno nejsem v vodě. Nicméně tu lodičku roztřískáte a v survivalu se zabijete. Tak jo, takže já zase vyletím nahoru. Trvá dlouho. A ukážu vám třetí způsob, jak se dá lítat. A ten asi všichni znáte. Tak, tady mám prase. No, mám sedlo, vezmu. Mám sedlo. Počkej na mě, prase blbý. Vezmu. Teď si na něj sednu. Teď teda to potřebujete tohle, protože jinak si s váma to prase jede kam chce. Teď jede tam kam chcete. No přičemž padáte s tím prasetem úplně stejně rychle, jako když padáte normálně. Ale myslím, že vás to nezabije. Ale to prase teda to má špatně. No a to je asi všechno dneska. Takže tohle je můj lítající ostrov. Tady je další prase, na kterým bych mohl lítat, ale to je jedno. Tamhle mám koně, na těch bych taky mohl lítat, ale zabíjí je to. A nevypadá to nějak zajímavě. Takže, no, to je všechno, co jsem vám chtěl ukázat.
nejhustější z toho je úplně na té lodičce teda, ale když se potřebujete někam dostat a není tam voda, tak je lepší použít to vláček, protože na tom se nezabijete. No, takže čau lidi.